Ahoj, vítám vás u nového dílu. Tak, dneska budeme farmařit, jak jsem říkal. Takže, musíme si napřed něco natěžit aspoň. Nějaký sazeničky. Tak a půl, no, to bude stačit. Tak, můžeme vysadit celkem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 věcí, 7, ale to z toho nevidí, nic není. Tak buď můžeme zasadit třeba strom. Dále můžeme zasadit tady dýně, melouny a obilí, cukrovou třtinu. Tak, teď bychom si asi udělali pole na cukrovou třtinu. Ne, na obilí. Tak. Musíte mít hlavně motýku, jakoukoliv dřevěnou, kamennou. Pak musíte mít dál sazenice, tady takovéhle přesně. Tak. Vysadíme si to, no, chvilku to bude růst. Než to bude, tak to bude tak asi, no, chvíle to nebude. Zatím si uděláme. Tak. Teď bychom si mohli představit další pole. Teď bychom si udělali na půl pumpkin, na půl meloun, teda na půl dýňové, na půl melounové pole. Takže co budeme potřebovat zase? Budeme potřebovat vodu hlavně, sazenice ty dvě. Bohužel na melouny, teda na dýně se shání 3x hůř ty sazenice než na melouny, no možná 4x, 5x. Musíte si prostě najít tu dýni v horách. Tak. Hodíme si sem vodu. Udělám si věčný zdroj. A vysadím si tam. Vždycky musí být sazenice u vody a vždycky musí být blok, tak jenom chvilku bude trvat, než to vyroste. Tak, já jsem si skočit ještě. Si zajdu na hlínu. Hlína. A jo, už má 10. Když potom to nevšim. Tak ještě mám tady věci z předchozího dílu. Musím si to nějak dostavit, tu střechu, vím, že se to odflákl. No tak nějak aspoň co mám. A už nám nějaká sazenička trošku vyrostla. Tak vysadíme si to. A teď si zasadíme melouny. Na trochu urychlení. Na urychlení růstu potřebujeme kosti, které dostaneme z kostlivců, tak já si zajdu pro nějaký za kostlivcem na rande a zajdu si pro jeho kosti. Tak, teď si musím si sehnat teďka krumpáč. Tak, jsem tu i s krumpáčem. To jsem se sem vrátil, no a teď musíme najít nějakého kostlivce. Přepneme si to na hard, ať tu už něco aspoň je. Buff. Tak, uhlí. Tak tam vidíme diamanty. Ještě nejsou nikde ti šmejdi.
tak já to stopnu a až najdu, tak vám je zase ukážu. Tak jsem tu. Au. Tak trošku něco osvětlím, abych viděl aspoň. Tohle jsme viděli v pekle. Creeper. Bohužel může explodovat, což někdy vám zničí celý barák, někdy trošku dál. Na multiplayeru, když jsou safe creeper, tak to ani nemůže, jen vybuchne, ale neudělá škodu, akorát vám ublíží. A to taky někdy zamrzí. Jo, tak. Spider-Man. Spider-Man tu má svého bratra. Au. Šmejde. Šmejdí. Už vidíme kostlivce našeho finálního, z kterého potřebujeme jedinou šťávičku. Tak a teď musíme zabít. Jo, ne, blbá voda. Je další kostlivec. Tu tam mají nějaký spawner. Jak ten člín tam může jít? Ho chci zabít. A pak ho zapiju. Jak jsem říkal, tak z těch kostí můžeme ochutit ty vlky. Někdy to může trvat třeba 5. Tak. Teď již šmejdí souk, sakru. Jednou už jsem asi dostal. Pane bože, já s tím tak štvu. Proč to jen dělal? Mě zabil. Šmejd jeden. To protože měl hodně životu, jak já, tak abych to zase nemusel dělat od znovu a lozit tam a tak se zase vyndám. Tak máme to a teď zase musíme najít. Jo, jsme u toho. Tak, jdeme se podívat, jak se daří naší farmě. Jak jinak, že nic moc. A to nemá osvětlený vůbec. Co je hlavní, musí to mít hlavně světlo, pokud to máte nějakým prostoru, tak to musí mít světlo. Tak, abych si aspoň nemusel furt padat. Dáme si takovou malou vylepšovací techniku. Světlo, no tak a teď si vám ukážeme ten urychlovač. Tak, otevřeme si Ečkem inventář, hodíme si tam kost a dostaneme bone meal. Bone mealem můžeme obarvit třeba vlnu, anebo takhle zrychlit vývoj růstu. Tak, můžeme se těšit. Tak, teď tady se nějak vyrostlo. Když tím jdete vozem, tak se to trošku zatravní. Tak se tady trošku zatravníme. Ukážeme to, co to dělá na vodě, to mě zajímá nejvíc. Nic. A z toho máme tady jak to u Tarzana doma. Tak, teď ukážeme, jak vypadá vyrostlé bylí. Takhle. Tak, když sklidíme, dostaneme obilí a sazenici. Sazenici opětovně zasadíme a obilí, tak teď sklidíme 3. Samozřejmě farmaření rovná se jídlo a jídlo rovná se životy. Tak mám 7 sazenic. Tak, abyste mohli chodit po tady těchto, když už to máte zarovnaný, tak musíte držet shift. Ne, to nejde vidět,
tak takhle. Vytrčíte prdel, no. Ne, sakro, tak. Tak a teď vám jdem ukázat. Nečum se na mě tak. Tak, já už se zase mimo pole. A teď si uděláme chlebíček. Tak a máme chlebík. Teď si musíme počkat, než to vyroste. Trošku tomu pomůžu. Chodíme kolem toho osvětlení, když takhle ještě. Tak, a teď si ještě zasadíme ještě trošku jiné rostlinky. No, dívejte, už to máme. Tak, tady vidíte první melon svůj, co jste měli. Kasne. Já si vezmu tyku obyčejnou, pak si už ještě vylepšíme, ukážu, co se stane, když... Dívejte se, motýka, haha, první melony. Tak, máte 4 melony. Až první úspěch, buď je můžete sežrat, anebo si to udělat za semínka. Melon seeds, no, a vidíte, máte 2 melon seeds v inventáři. A teď si počkám, až to vyroste znovu a ukážu vám zase malé kouzlo. Tak. Budíš bonusy, unbreaking, efficiency, fire aspect, jdu to vyzkoušet. Myslím, že to ale pořád nebude ten bonus, co to má být. Ne, ještě tam není. A vidíte, už tam máme pumpkin, první dýň. Tak ještě se tam jdeme sajít. Teď sklidím ještě bez toho speciálního bonusu ještě. Ne, já jsem si pozval. Tak v příštím díle si pak ještě ukážeme. Pane bože, já mám nějaký rychlejší toto. V příštím díle si ukážeme, hádejte co, automatické sklízení. Tak, budete na to potřebovat sice trošku věcí, nějakou farmu takovouhle podobnou. Jako automatické sklízení to úplně nebude, bude to na páčku. Když se to nebude chtít ručně sklízet, všechno kuty, tak jen dáte páčku, zmáčknete a máte melony, ale pak si to zase musíte takhle okopat. Tak, teď zase musíme pokračovat. Tak, tohle ten bonus fortune. Dívejte se, jak to začne padat. Jak to začne padat. Si to je snad ono. Víte se, kolik toho je, a teď se mrknu, co to udělá s mobilím. Haha, to je co. Bohužel to má trošku jako jiný bonus. Má zase na to, že to má rychlý kutání, takže to je hned v háji. No, ale mi ani nepomůže. Tak. Mu se říká býtí panem světa. Už to zase mám zahučel. Co to udělal s kytkou? Máme jednu kytku, to není spravedlivý. No a pak jsou, ještě jsem zapomněl vlastně, pak jsou to ještě houby, ale to už, ty jsou k málo čemu, ty nepoužívám vůbec, ani je nepěstuju. Ale pak jsou tu ještě ty sugarcany, tak, ty vám jdu ještě ukázat. Jestli to zase nechce hledat, tak vám to takhle ukážu. Sugarcane, sugar. A máme vysazené, takhle vypadá sugarcane. Tak, z toho se můžu dělat cukr, papír, z papíru se můžu dělat kniha, z knih se může dělat knihovna a knihovna, když se dá k enchantment table, tak enchantment table posílí. Z minulých dílů, z toho prvního dílu jste viděli, že se přidávají tím bonusy.
Aha, už tam máme další dýni. U dýní to jak mě to nepomohlo, ale co to udělal u melounu, až to vyrostou. Makám. Tak. Ježíš, ani nevyroste snad, ten jak haka už se nám zdnívá, už je to v pohodě. Rostlinky, dělejte. Si zatím udělám tohleto, zase tady trošku. Tak, až tak, pak je ještě jedna rostlina. Říká se tomu Netherwart. Je to taková pekelná, v překladu nějaký pekelná rostlina, nebo wart, nevím, co to znamená. Když to sklidíte, je to dobré na elixíry, je to na skoro začátek na všech dobrých elixírů pro vás. Elixíry přesně na tady tyhlety. Instant damage. Aha, tak si vezmeme něco. Jobneme si. Ňamínky, ňam. Au, ty. To bude pěkná sranda. Co to udělá s naším obilíčkem? Nic. Jdem si házet elixírama. Bude sranda. Bohužel, tady to nejde dát k sobě. A jdem si hrát na zabijáka. No, puťa. Vidíte to prase, jak se tam rýpe v nose. Výstelku je na názadek, nemůžeme dopustit. Budeme supermani. Tam je solo prase. Umám se do tu ovci, že jsem ji nemohl najít, no, nějak to chybí. Bum. Neboj, Pašíku, já tě nechci zabít. Až teď. Hahaha. Vidíte, i mě to trošku bralo, ale je to sranda. Tak. Tady vidíme sugarcany, jak mají vyrůst. Krása, že? A s jdem pokácet. Aha, jak jsou hned dole. Velmi rychle se sklizuju. Aha, teď trošku zatravníme. Trávit. To nemůže být ten podělaný meloun. Víte co, já to stopnu, až tu vyroste, tak vám řekl, tak to zase, tak a už nám to tu vyrostlo. Tak si dívejte, co to udělá s tím bonusem. Aha, dívejte, kolik jich je. Když, no, o moc víc ne, ale měli by se dívat, co ten bonus udělá na trošku jiné věci. A to vám až ukážu zase příště. No, zatím se s váma naučím, bohužel na tohle to nějak nevyrostlo, tak si to sklidím, no, tady dám velkou džuznu. Tak zatím, čau.